Anderson. Zkusil to do 16, to bylo těžké pro Wayne Rooneyho. Sterling má to na pravou nohu, Sterling zkusil vystřelit a ta rána štípla jednoho z obránců. Ještě možnost a míč je v síti, 24. minuta, Daniel Sturridge dává na 1-0. Neviditelný v dnešním zápase dokázal udeřit, jako by se schoval někde v 16. A najednou z ničeho nic vykouknul. No a vykouknul úspěšně. Gareth Southgate určitě bude uvnitř spokojený, i když se tváří zamyšleně. Angličané udělali první výrazný krok v cestě za 3 body v dnešním velmi prestižním zápase. Tady ještě jednou ten průnik Sterlinga. Sturridge se chytře vrátil, offside to nebyl a počkal si na přední tyči. Vynikající práce Angličanů, tohle je nádherný gól. Pochvalu samozřejmě zaslouží i Kyle Walker, který dobře věděl, kde má Daniela Sturridge hledat. A nakonec ten balon dostali Angličané, takže tam ještě došlo k nějaké teči. No, domácí jsou na tahu. Sterling, Rose a je z toho druhý gól, tak se na to podívejte, 50. minuta, Angličané dokázali udeřit prostřednictvím Adama Lallany a to ve chvíli, kdy si Skotové užívali v podstatě nejlepší úsek toho dnešního zápasu. Gordon Strachan jako tomu nemohl uvěřit. Po 2 skotských dobrých příležitostech Adam Lallana zasáhl nejcitlivější místečko. Tady ještě jednou přihrávka Dannyho Rose. Znovu centr, takový řekl bych zkrácený, z hranice 16, znovu připravený hlavičkář v pokutovém území, no a Gordon se může natahovat jak chce. Třetí zásah. Gary Cahill dokázal využít svých hlavičkářských schopností a Angličané už po třetí rozvlnili síť po úspěšném vzdušném souboji. Gordon Strachan, ten už je menší a menší. A jestli se Angličané prosadí znovu, tak mám pocit, že bude sedět za chvíli někde pod židlí. Znovu kvalita v zakončení. Gary Cahill si našel místo, jako by to skotští hráči nevěděli, že jestli může být někdo nebezpečný, tak je to Cahill, eventuálně Stones.